pozdě. To nevadí. Čekal bych tu třeba celý den. Viděl jsem stejně, že určitě přijdete. Moc si o sobě myslíte. Já? Ale ne. A co vám vůbec ještě vadí? Klobouk? Už nic. Každý z kluků měl dělat něco jiného. Lojza Mrskoč dělal nejlepší praky, Láďa Sejků byl mistr v chytání salamandru a nejlepší to měl Kaiser, ten uměl dělat hloupýho. A vždycky mu všechno prošlo. A čím jste vynikal vy? Tarzaním skokem. Odlepit se od zítky, proletět 3 metry vzduchem, chytit se větve starý vrby. To byla maturita. Pepí Král, ten si vždycky hrával s panenkama. Ten to zkusil jednou po mně a zlomil si nohu. A víte, co dělá teď? Lítá s tryskáčem. Já taky nejezdím s autem od jak živa. Podívejte! Klobouk! Jedete až z Ostravy? To už jsme v Praze. No.